Tak, dneska si pustíme nějaký video a hlavně fotky si pustíme ze střechy u Prahy, kde jsem se byl dívat teda na tu lokalizaci, na tu plochou střechu z té folie. Ale můžete se na to kouknout, jak říkám já, letem světem o měsíc později, jo? Jak to vypadalo, když se ta střecha rozebrala. Teda. On by tomu nikdo asi nevěřil, teda, ale po tom rozebrání teď budete krásně vidět, k čemu tam došlo, co se tam dělo vůbec, teda. To je něco strašného. Jo? Takže přeju hezký sledování. Teda. Tak se mějte, čau. A je zase krásně vidět kompletně prostě mokrý OSBčko. Kompletně mokrá geoška. Tam má 20 kg na tom kousku. Tak tady řežu další kus. Hele. Krásně vidět, jak je to úplně promočený. Komplet prostě mokrý všechno. Jo, další roh. Centimetr a půl vody. Tady jsme to rozebrali a tady pod těma trubkama tady je to kompletně úplně mokrý. Je to úplně mazec teda. Všecko úplně nachcený, úplně turh. Úplně prostě mazec. Všude voda. Jo, další rozebraný místo. Je krásně vidět, kolik je tu vody, jo. Je to o tom, že tady v těch místech nikde nejsou udělané odtokové drážky, které by dopřáli té vodě prostě odtec pryč. No. Jak je to mokrý. Parotěs na komíně chybí kompletně všude.